Jde. Tisknutí peněz poprvé. Ať je tam bordel. Počkej. Co? Že? Tady... No co? No tak jeď. Ty si myslíš, že ty peníze tisknu, nebo co? Dej si z očí ty vlasy. Za ucho. No, jenom. Ne, to ne. A ty si myslíš, že ty peníze tisknu, nebo co? Yes, domčo. Jo, jak yes, jenom. A ty si myslíš, že ty peníze tisknu, nebo co? Dobrý.